Antonio, dneska tady máme workout jak hajzl. Hlavně tam vylez, prosím tě. Teď zkusíme tohle. Kurva, to vypadá hůř. Tak to si... Ty pičo. Cože? No, skoč, kurva. Pičo, jsem ti nenatočil. Nice. Danec. No, teďka... Takže dáme ještě zhyby, jestli tam vůbec vyskočím, že jo? Ažko větší šířku. Kurva, peněženka na zemi, hele. Devět. 10. Jo, jsi dobrý. Takže máme tady ještě jakousi šplhačku. Vypadá to jednoduše, ale borci tady říkali, že to není tak jednoduché, jak to vypadá. Tak to vyzkoušáme, co to dělá. Co to udělá s náma. No, měl by přestat tolik žrat. Táhne ho to až moc k zemi. Kurva, že. Ještě už nemůže. Tony Bachor už to nezvládá. Jak jste se točili, hoši? Já už ani nevím, jak se to udělal. Vle. Takže asi tak, hoši. Tak? Našlapaný jak hajzl. Jo, to je brácha. Říkal, že to dá taky. Tak, už jede. No, tak to je jináčí opice. To se nezapomíná. No jo. Jebat, vole. Dáme ještě kliky na bradlech. A už pár rozsaď tak, jestli mokré, si tady nezakousnu do hliny. Tak. Pičo, křupe v tobě jak v hovně. Vyšlo. Musíme to před létem trochu rozhýbat. Od ledna máme v plánu začít cvičit, tak Tony Bachor. je potřeba zamakat. Tak se mějte a díky za zhlédnutí. Čau.